Michale, ty jsi hostem na druhém turnaji regionálního EON Junior Cupu. Poprvé to bylo ve Strakonicích, kde pršelo, byla pekelná zima, a teď tady v Hulíně je to pravý opak, nádherné, a dá se říct, fotbalové počasí není takové horko. To dělá hodně, ale celkově, jak se ti tady v Hulíně líbí a jak se ti zdá tenhle ten turnaj? Tak určitě, byl jsem ve Strakonicích, kde to počasí nám trošku nevyšlo, ale myslím si, že ten turnaj se povedl. Tady v Hulíně mám to kousek do Olomouce, takže já jsem rád, že jsem tady, a myslím, že přišlo i hodně rodičů s dětmi, a ten turnaj je, myslím si, že je nádherný, je výborné počasí, a jsem strašně rád, že jsem tady. Stačil jsi se už podívat na tu startovní listinu, máš tady nějakého vytipovaného favorita? Tak spousta výborných fotbalistů je tady a uvidíme, jestli se posunou dál v kariéře, a možná tady vidíme nějakého druhého Baraše. To si ještě počkáme možná nějakých 8-10 let na ten velký fotbal, já nemůžu se na něj nezeptat, my si podíváme den po skončení ligy. Ještě řeknu Gambrinus ligy, protože už to Gambrinus liga nebude. Tak ten tvůj profesionální život se bude odvíjet jak? Ty zůstáváš v Jablonci, je to jasné v tuhle chvíli? Tak měli jsme určitě nějaké sezení s panem Peltou a tam jsme se domluvili, že zůstávám v Jablonci, mám tam vlastně rok platnou smlouvu, takže zatím zůstávám v Jablonci. Jablonec se vlastně netají tím, že v příštím roce by chtěl mít podstatně vyšší ambice, jsou už tam jasná dokonce nějaká jména, posil, víš něco víc o té strategii na příští sezónu? Tak víc, teďka skončila sezóna, která se nám hrubě nepovedla, a nějaké jména tam padají, ale uvidíme, teď nám začala dovolená, za 18 dní začínáme vlastně další přípravu pro nový ročník, takže uvidíme všechno až v přípravě, co se bude dít dál. Ty jsi ale Olomoučák původem, tam si vyrost, Sigma patří určitě k tvým srdcovým záležitostem, a den po sestupu z ligy po 30 letech, jaká je asi v Olomouci nálada? Ty do toho města jdeš, co tam čekáš? Tak pro mě je to obrovské zklamání a je to srdcová záležitost v tom, že vlastně Olomouc mi dala šanci hrát ligu, a dozvěděl jsem se to, my jsme hráli v Brně, a že Olomouc prohrávala, bylo mi to strašně líto, a je to pro Olomouc, pro kraj, pro lidi, pro fotbalové legendy, obrovská tragédie, a já pevně věřím, že příští rok udělají všechno pro to, vlastně, nebo vlastně v té druhé lize, a že postoupí vlastně zpátky, kde patří, a protože to Olomouc je fotbalové město, a myslím si, že je to obrovská tragédie, když se tak vemu, fotbalová. No. Držíme Olomouci pochopitelně palce, no a díky, a tobě přejeme hezkou dovolenou a pochopitelně úspěšný vstup a celou novou sezónu v Jablonci. Jo, díky moc, vám taky hodně úspěchů s Cupem.